tak opouštíme naši drahou vlast jedinou. Vidíte počasí, že by ani psa nevyhnal. A jsme v Polsku. Takže počasí stále stejné. Slunce nikde. Prkněme, kolik to kam je. Už tolik. Máme tu sice reklamu na Novojský přespolák, ale jsme v polských Tychách na regatě Paprocany, tak se jmenuje tady ta čtvrt. Krásné jezero. Restaurace a loděnice k tomu. Kajaky připravené, dokonce jedna kánoe. To jsme rádi. Nezbytné rozehřátí v mizerném počasí. Mají tady krásný park Filipové. Filip Hatlák, moc toho zatím nenatrénoval, ale aspoň tady potrénuje. Filip, Niko. Ještě něco v autě. Šup do kánoe. Ready go. Další Filip vyráží. Docela těžká voda. Za soupeřem budou kluci z Polska, Slovenska a asi i Rumunska. Kája vyrazila a má to divné číslo. Pojede se staršíma. Katce nejde dát číslo, tak to zkusíme. Klára opět změnila loď. Bude startovat Filip Nikl. A jede! Možná ho i trefili. Takže Filip Nikl, Ostrožská Nová Ves, bojuje v Polsku v Tychách. Uvidíme, jak se mu bude dařit v konkurenci slovenských, polských a snad i rumunských borců. Jde dobře. Jsou silní po jeho levici. Silní kluci, zatím by to mohlo vypadat na třetí místo minimálně. Ano. Krásné. Tady ho máme. Dneska úspěch. Úplně nevelký, ale byl. Jede Filip Hatlák. Po polský matlák. Bez tréninku to není ono, no. Sami vidíme. Tady máme čelo závodu. Raz, dva, tři, čtyři,
5., 6. místo. A ještě tady mám jedno borce. A připraví se děvčata. Zalubilová. Silnicová. Pjajčíková. Předjela Kláru. Opravdu? Jo. Kája byla druhá? Ale hlásili Silnicová druhá. No, uvidíme, necháme se překvapit. Nicméně dvě medaile, to je hezký výkon. Na to, že je Klára od Barty. Katka asi pomalejc se rozjížděla proti ostatním. Takže sobotní vyhlášení znamená předávání medailí nejlepším týmům. Tady máme vítěze, domácí Slask, výběr tohoto regionu. I Morava obsadila 5. místo, 6. místo patřilo Bratislavě. 4. místo byl další polský výběr. DLT. 3. místo Rumunsko 2. 2. místo Rumunsko 1. A to byly vítězové. Takže trošku zklamání v řadách našich úspěšných závodníků, ale zítra se závodí taky o medaile. Zítra to budou medaile taky. Takže pohár s rukou Česlava Gorky vítězům z Polska. Z druhé strany závodiště a nepčekání na koláciu. Loděnice z dálky. Jezero Paprocaňské. Bar Vidok. Ulice nad jezorom. Takže tady budeme večeřet. Guláš speciální. I to dobrota. Už se těší všichni. Tak strava domáča. I když tady je Chicago, ale my jsme v Polsce. Takový dobrý úvaz, že děláme.